Dobrý den, milé slečny. Yeah! Děláme s vámi dneska reportáž, byli jste vybráni. Tady máme Jíťu Dredku. První obletěnou. To je nuda, mě víc Se dva druhy draků, které znáš. Já znám dva druhy draků. Jeden se jmenuje Koblák, toho máme doma, a druhý se jmenuje Ludvák a toho má Komál. Ale ještě jsme nepouštěli, protože ještě nebyl Vítl. Ale až bude Vítl, tak si budu létat po té obloze. To se budete divit. Pozor, aby vás ten Koblák někde neukoblákoval. Takže jde ukousit.